Vítejte u mýho novýho Let's Play, tohle je na hru Stalker a já tady nebudu používat tenhle ten hlas, protože by mě z toho bylo v krku a chci to udělat trochu delší a vůbec celkově si myslím, že bych ten hlas jinak ztratil nějak v průběhu toho. Každopádně, tahle ta hra po mně byla žádaná, ale hrají hlavně kvůli tomu, že Battlefield 4 mi nejde spustit, kvůli úžasným lidem z DICE a EA. Takže tady tomuhle tomu řekneme, just give me a mission, ok, I'll die. Nevím, jestli jste teda hráli nějak Stalkera, nebo prostě jaký máte individuální zkušenosti, ale osobně mě se tahle ta hra strašně líbí a myslím si, že je to jedna z nejlepších her, co jsem hrál, protože má úžasnou atmosféru. A jinak, co, kde se to odehrává? No, jmenuje se to Shadow of Chernobyl, takže člověk by si tak mohl říct, že stín Černobylu znamená, že se bude odehrávat v blízkosti Černobylu, což je přesně to, co se děje. Akorát, že odehrává se to v zóně, která byla vybudovaná kolem Černobylu, když nastala nějaká jakoby druhotná exploze. A při té druhotné explozi se stalo to, že se najednou všude začaly objevovat anomálie, mutanti a takovýhle věci. Každopádně, tady máme, my jsme nějaký stalker a stalkerů je tady spoustu a máme za úkol, že bychom měli zabít strolka. Takže hurá, jdeme na to. Jdeme zabít strolka. No v tuhle tu chvíli teda mám první úkol mu je jít zachránit nějakýho banditu, nějakýho stalkera, který byl zajetý právě banditama. Takže je dobrý tady pomáhat lidem, ostatním stalkerům, protože to zlepšuje reputaci a reputace je dobrá věc. Takže tady vidíme jednoho zraněného stalkera, tak mu hnedka pomůžeme. Here you are, medkit. Doprdel vrtulník. Armáda nás nemá ráda, stalkery, protože zóna by měla být izolovaná pro jeden pro armádu. Stalkři tam nemají co dělat. Jako v Rusku. Takže jdeme dál. Jinak tady jsou zajímavé věci rozhodně. A to je to, že za prvý je to otevřená hra, takže člověk může prozkoumávat různě, co se tady děje. A tak, akorát, že je dobrý vždycky si dávat pozor, protože je tady dost věcí nebezpečných. A všechno se tak nějak člověka snaží zabít. To už je takový ideální. Okay, tady nic není. Energy drink, ten se hodí. Ono tak na začátku tolik ne, ale potom v průběhu hry, když člověk začne si zaplňovat inventář, tak je to horší a horší a vzběháním to není dobrý potom, když má člověk docela plný inventář. Takže jdeme dál. Jinak tohle je docela úžasný dalekohled, protože je ruskej. A já mám rád tohleto, protože podle toho člověk může měřit, jak daleko někdo je. Takže v tuhle tu chvíli můžeme vědět, že ten člověk je docela blízko. A já to někdy ukážu na nějakom vzdálenějším. Jak se to používá ve skutečnosti? Ok, s ním bych měl mluvit. Yo, bandits. Much noise, I'll go on my own. Ok, takže jdu tam sám a rozbiju držky sám, protože to je správný způsob, jak to dělat, že jo? Je to FPSko. Je to teda FPSko, ale je mnohem neodpouští. Jinak tohle to jsou anomálie, které teda vznikly po tom, co se stala ta nehoda. No a člověk se musí na ně dávat bacha, ne všechny jsou takhle viditelný. A takže člověk má tyhle ty věci, aby to mohl házet do těch anomálí a podle toho poznat, jestli je cesta bezpečná. Takže já udělám takový malý obchvat tady, abych se dostal dovnitř. Jak tady se právě může použít ten dalekohled úžasně. A zjistit, jak jsou na tom lidi tady. V téhle hře jsem byl aspoň trochu dobrý. A teďka už to nebude tak slavný. OK. Tady se nám navíc ukazuje, kolik lidí je v blízkosti, což je dobrý, protože on to detekuje jejich PDAčka. V tu dobu asi ještě letěli. My máme tady za úkol zachránit jednoho teda stalkera. A postřílet všechny bandity. Takže a to se těším, no. Každopádně, jak už jsem říkal, tahle hra je složitější a neodpouští a je možný, že tady umřu hnedka z začátku, proto F6, safe, jo.
Dobrý. Prdele. No, proč ne? OK, headshot. Motherfucker. OK, tady je. Tady je věc, že člověk musí dávat headshoty, jinak je v prdeli. Jo, ale tady nemám žádný aim assist nebo něco jako pomoc při míření nebo něco takového, to je... Já jsem jenom takhle dobrý. Jinak tohle je druhá obtížnost z pěti obtížností, takže... jestli uvidíte, že dostávám na prdel, tak si uvědomte, že jsem veterán této hry a... OK, když se nestřílí do hlavy, tak je ta zbraň absolutně k ničemu. Pomoc. Tohle to bylo nutné ale udělat. Evidentně bych teda rychleji nabil, než to. Než... Kurva. Docela těžký je zlikvidovat. A to jsou ještě pro lehký nepřátelé. Potom člověk, když oni mají pořádný armory a tak, takže to je absolutně na hovno, protože oni jsou neprůstřelný prakticky. Každopádně tady zbývají ještě čtyři, přičemž jeden je rukojmí, takže tři nepřátelé. Tak schválně. Bych potřeboval brokovnici. Dobře. Naštěstí oni dělají hovadiny, takže se to dá. Ta umělá inteligence není zase takový úžas. Do pič, tam fuck. Já to nemůžu lootovat, když jsou v blízkosti. Použijeme nějaký obvazy. A je to teda hra, kde člověk může mít spoustu lékárniček a tím se léčit, no, takže... Oni se to dá přežívat tím způsobem, že se konstantně člověk léčí, ale... musí mít dostatek materiálu na to. Dostal jsem ho. Dostal jsem ho. Poslední a sakra. Jak pokud jste se divili, co je ta kapka, tak to znamená, že krvácím, ale není nějak vážný, takže to se ještě docela rychle zahojí. Potom je problém, když člověk krvácí dost, tak může vykrvácet absolutně. Takže jdeme dál. Právě nějaký monster ještě způsobují krvácový zranění, takže jako třeba placakři. To je pak hodně nepříjemný. Ok, já nemám tušení, kde je ten hajzel. A to je nepříjemný, protože on mě může zabít stejně jednoduše, jako já můžu zabít jeho. To je to kouzlo této hry. Všichni máme stejné množství zdraví. A tak je jednoduchý prostě chcípnout. Se stejnou jednoduchostí, jako já můžu zabít nepřátelé, tak oni můžou zabít mě. Lidi si teda dost stěžovali na to, že tato hra má, jakože ty zbraně jsou naprosto nepřesný, když je má hráč, ale a strašně přesný, když je mají nepřátelé, ale já bych to netvrdil. Ty zbraně jsou, můžou být dost přesný, když je má hráč. Jenom se s nima musí tak nějak naučit zacházet. Kde je ten poslední hajzel? Přemýšlím, že bych tady vybral nějaký mrtvoly, ale tyjo. Je mi naprosto jasný, že ve chvíli, kdy s tím začnu, tak se objeví ten debil. A brokovnice. Vodka se hodí, to snižuje radiaci z nějakého důvodu. A minimálně se dá vyměnit s nějakýma stalkerama za něco. A tamhle je ajzo. Stop, jaké ponaučení, milé děti. Neměřte do země a střílejte po těch lidech, co se vás snaží zastřelit. Ježiši, to byl debil. Jak říkám, ta umělá inteligence není zas tak úžasná. Ačkoliv jsou schopní vás obklíčit a tak. Ale v Clear Sky, což je další díl, tak to je absolutně příšerný, protože tam umí házet granáty a naprogramovali tu umělou inteligenci takovým způsobem, že find a perfect suit. OK. Naprogramoval to umělou inteligenci takovým způsobem, že oni byli schopní házet granáty absolutně přesně. A tím absolutně přesně myslím absolutně přesně.
oni prostě byli schopní hodit granát z, já nevím, 50 metrů a trefit ho přímo na barikádu, za kterou se člověk skrýval. Jako vyloženě před držku padl granát. Tahle ta hra byla příšerně zabagovaná, když byla totiž vydaná, takže tyhle ty věci tam se děly pořád, absolutně. Každopádně já jsem tady našel něco zajímavého. Podle všeho je to nějaký questík. Či co? A jo, toho mám vlastně jakoby eskortovat. Have a say, Trivine. Can you tell me something, see you? Jo, to je taková věc, tady se moc nevyplatí mluvit s lidma, pokud člověk má v ruce zbraň, protože oni jsou takový, řekněme, trochu nepřátelský. Jako v ruce zbraň, no, prostě nesmí jí mít v namířenou, což člověk tak nějak dokáže pochopit, protože tak se chovají i lidi normálně. Teda nevím, jestli jste to někdy zkoušeli, ale lidi mě nesnáší a to mě nebolí a taky nemají rádi, když jim hrozím pistolí. No tohle to je můj text, který to tak nějak přesně zachycuje. Tohle je ta úžasná věc na této hře. Ta atmosféra, že člověk může krást energy drinky, to je za prvý. A za druhý, tady vždycky sedí stalkři u ohniště, vyprávějí si vtipy, hrajou na kytaru, říkají historky. Ať si nejsem jistý, jestli jsem náhodou o tom už nemluvil. Ale serem na to, jdeme sem. Okej, blablabla. Otevřu dveře. No, zdravstvuj si, Dovorovič. The situation become clear. Here it is. Listen, anyway, here's the all right one. Okay. Your briefcase. Don't bring it here. Take it straight. You'll need to go north. Okay, nemá něco hezkýho na prodej. Nějakou, okay, nemá absolutně nic, co by mě zajímalo. A jinak týhle tý hře člověk musí zároveň jíst a starat se o tyhle ty různý věci, takže další takovej faktor otravnej. Good hunting, tak schválně, kam musíme jít. Podle všeho tuším, že budu muset překročit to vojáky. Což je několik možností, člověk to může obejít, anebo ostřílet. Takže hádejte, jakou možnost si vyberu já. Fucking hell. OK, toto je hnusný pole. No, to se mi vůbec nelíbí tady. To se mi vůbec nelíbí. Aspoň mám hodně nábojů do toho, do pistole. Že teďka to budu moc trochu sprayovat. Jsou jenom nějaký mutanti tady. Který jsou z prasost vyvinutý, vole všeho. Tak já možná mám ještě nějaký jiný quest. Do prdele, pes. Nesnáším psy ve hrách minimálně teda. Sakra. No. Sakra. Jinak tady kulky opravdu operujou na fyzice, takže do prdele, ty psy jsou všude. Jako jenom taková ta, jak pokud vás obklíčejí psi, tak jste v prdeli, absolutně, protože ty hajzlové vás rozsápou. Jo, teda kulky tady operují normálně podle fyziky, takže to znamená, že padají, jsou unášený blbým počasím a takovýhle hovadiny a je to nepříjemný, když se to člověk hraje bacha, anomálie. Tady. Piu. Naštěstí zvířata se taky můžou blbý zvířata se taky můžou chytit do anomálie, takže je to kolikrát sranda. A nebo blbý stalkři, blbý nepřátelé. Jak tady na mapě jde uvidět tečky mrt, což znamená, že tam je někdo mrtvej. A když je někdo mrtvej, tak to znamená, že může mít zbraně. Když má zbraně, tak je to můj nejlepší mrtvej kamarád. Jak tady tím se prej dá projít. Což mě se snad nikdy nepovedlo. Protože... Já se o to pokusím. Vůbec se necítím dobře. Asi radši udělám quick save. OK. Super. Jako, jaký debil by tímhle tím procházel?
zkusit a pak. OK, fuck it. Nemám vůbec žádný zájem tady. OK. To bylo rychlý. Já nevím, já radši naběhnu ty AKčka té armády, protože anomálie nejsou moji nejlepší kamarádi. Ono se teda dá obejít ještě několika různýma způsobama, ale si docela věřím. A navíc oni nemají pořádný AKčka, to jsou nějaký sračky. Jdeme na to. Přikrčenej dost. OK, tak tamhle první zelený mozek. OK. Sakra, to bude problém. Jsou tady dva podle všeho? Dva není zase tolik, to se dá docela v pohodě. Zvlášť když OK, čtyři, to už je problém. To prdele, že jo. A to nejsou žádný blbý banditi, tohle to je armáda. Armáda. Kdybych aspoň měl něco s tlumičem, tyjo, nebo něco prostě. Pět? On jich šest? Super. OK, tak to vidím na F6. Neboli quick save. A pak budu prostě doufat. Já se potřebuji dostat aspoň za něco, za co se můžu krejt, protože do té doby jinak jsme v prdeli. Tenhle ten je naštěstí slepej podle všeho, takže aspoň to mi hraje tak nějak do toho. A začneme, ne? Můžu nůž zkusit, ale mám pocit, že to nevíde. Wow! Vyšlo a... Kurva, já mám dobrou ruku. To je letec, ty jo. Do prdele, OK, už o mě ví. OK, nula nábojů, on neměl náboje ve zbraně, proč ne? OK. Naštěstí oni sprayujou, spray and pray, jak se říká. To v pohodě, nabíjej si. OK, dobře. 20 nábojů. OK, pojď. Ale to AKčko je přesně jako když jsem s tím střílel ve skutečnosti. Fuck. Tyjo. Ty pistole jsou naštěstí přesnější, než když jsem s nima střílel ve skutečnosti. OK, tohle to začíná být problém. Náboje. Třicet jedna nábojů, perfektní. Jo, to je právě ten správný adrenalin v téhle hře. OK, tady na tu vzdálenost mám absolutně šanci ho trefit. Jdeme dál. Jammed, jo, to je další krásná věc u těch zbraní. Protože hlavní hrdina si používá si na to, aby si tam dával žvejkačky, takže se každou chvíli zasekávají. A nejlepší je prostě naběhnete do místnosti, říkáte si teďka vás všechny vykilím a najednou puf, jam. Fucking hell, do prdele já ho nezabiju. OK. Zkusíme tohle. OK, já možná vykrvácím. Dobrý, jak vykrvácím? OK, ještě zbývá jeden. Nebo nezbývá, zabil ho ten granát. Skvělý. Takže co můžeme nažrat a všechno, tyjo. Takže nějaký ty. Můžu teda sbírat ty zbraně a prodávat je, ale problém u této hry spočívá v tom, že oni brzo zjistili, že takhle by člověk přišel až moc k penězům. Kdyby realisticky drželi ceny zbraní, takže se na to vybodli a zbraní se prodávají za strašně málo, anebo je nikdo ani nechce kupovat. Což je docela elegantní řešení, no, jak to udělat.
Každopádně tady je nějaká lepší zbraň, tuším, než mám teďka. Ačkoliv podle všeho všechno je lepší zbraň, než mám teďka. Ta věc ovšem spočívá v tom, že zbraně furt můžou mít v sobě náboje, takže je dobrý je sbírat a prostě vzít, dát nic, ne, ta v sobě nic nemá, ale prostě sebrat, kouknout se, jestli náhodou nemá náboje, pokud má, vyndat náboje, jít spát, jako vzít to. OK, OK. Štěstí tady je drobnej ten, drobný léčení, samoléčení, potom si to člověk může dál vylepšovat tím, vylepšovat různýma, jak se tomu říká, artefaktama. Já teda ale většinou jsem tuhletu hru běhal vždycky s málo HPčkama, protože je to větší sranda tímhle tím způsobem. OK, Fox potřebuje naší pomoc, tak jdeme na pomoc. Teďka má lepší pistole, takže to bude super. No prdele, napadli psy. Dal jsem mu lékárničku a teďka to tady budeme bránit proti čoklům. Takže oba dva preferujeme kočky. Ve skutečnosti jsem teďka přemýšlel o tom, že bych si koupil želvu. Ale prdele, čoklové. Pomoc! Zmutovaný slepý psy, nestáčí, zmutovaný slepý psy. Ach, chcípni. OK, vypadá v pohodě. We're done with those mutants. A, 1500 rublů. To je asi tisícovka českých korun. Nice. Dobře. Teďka já už se za chvilku dostanu z tohoto území, takže tam to asi utnu pro vás, akorát, že mě čeká ještě jedna dlouhá bitva. Woohoo! Což je úplně skvělý. A ukáže se zase, jak strašně nepřesnej dokážu bejt. Hele, tohle to vypadá zajímavé, to by mohlo být něco cenného. A ne, tohle není cený. To je tam, kde mě našli. Aha, tak nic. Ne, ne je tam něco cenýho. Sakra. Teď to vidím na minimapě. Všem je tady radiace taky. Super, já nevím, jestli o to stojím, protože ta radiace je mě schopná zabít, absolutně. Dáme si jednu vodku, ať snížíme radiaci. Quick save a jdem. OK, radiace, vodka. A ještě trochu dáme vodky. OK, co se děje tamhle? A jsem Rus, chlastě hnus. Tohle je úplně v prdeli. Mě se blbě míří. Dva jsou tady, budou čtyři. OK. Nazdar, pánové, chcete nějak pomoct? Ty jo. Something interesting. OK, nemáš něco na prodej. Kolik mám vůbec peněz? 3000, on má 5. Ty jo, škoda, že nemůžu krást prachy. Už by byl mrtvej. OK, radiace mě úspěšně zabíjí. Tak si dám trochu obvazy, protože... Hej. Tak ve skutečnosti to bylo... Že byly 4. Tady ho asi zabila anomálie. Nevím, vezmu jeho obvazy. Každopádně tyhle mě nemají nějak extrémně rádi, takže za mě budou bojovat. V nadcházejícím úžasným boji klimatickým. Sakra, tyjo, ta radiace blbá. Jen tak neklesne. Já nechci dělat hluk teďka.
to, že za chvilku budu u nepřátel. Ale ten pes by mě mohl dobře podělat. OK, jdeme na to. Vezmeme všechny věci, trochu si dáme jednu lékárničku, ať mám aspoň plný zdraví. Tím ta radiace nezabije během boje. A zjistíme, jak jsou na tom. OK, ví o mě. Tak to bylo rychlý. Dobře, takže žádný plížení asi. Tyjo, kdybych se tak trefil, to by bylo úžasný. Je tady jenom jeden, ale... S touhletou zbraní nemám žádnou šanci. Zasáhnout. Všem, on má ještě menší šanci zasáhnout, protože má v rukovnici. Kde seš? OK, tohle to byl ten klimatický boj, který jsem sliboval. Jestli jo, tak musíte být trochu zklamaný. Bych přísahal, že před nějakým pečem tady bylo mnohem víc nepřátel. Tak tohle to byla teda nuda. Já se velice omlouvám. Sakra. Fakt, že jo, no, tak... Bohužel tady nebyl žádný klimatický boj. A tady to asi utínám. Takže pokud chcete vidět víc let's playů konkrétně z této hry, tak klidně předvedu. Ačkoliv si myslím, že to pro vás muselo být příšerně nudný, protože já jsem ve skutečnosti neměl moc toho, co nakecat o tomhletom. Ani nevím, jestli jsem si dělal prdel z ruského přízvuku, protože kdybych si dělal prdel z ruského přízvuku, tak by to mohlo být trochu lepší, ale takhle to je docela o ničem. Takže já to asi... Teda utínám tady. Zatím se mějte a nezapomeňte, že hrát je lepší jak pracovat. Takže čau.